Toto je Andrej. Andrej je šestým rokem ve vládě a druhým rokem jejím předsedou. Andrej hodně mluví, hodně křičí a dost kňučí. Kdysi Andrej sliboval, že bude stát řídit jako firmu. A jak to dopadlo? Dotace do Agrofertu se po jeho nástupu do vlády zdvojnásobily. Promiňte, znovu. Důchodová reforma? Reforma daňového systému? Snížení byrokratické zátěže? Vyrovnaný rozpočet? 18 nových nemocnic? 256 kilometrů nových dálnic? Nesčetně stadionů? Apple Store? Vládní městečko? Rychlovlak Praha-Brno? Ale něco se mu přece jen povedlo. Navýšení dotací pro Agrofert. Zavedení EET na chov velbloudů, opravy kosmických plavidel a výrobu košťat. 4 kilometry nových dálnic v minulém roce. Navýšení počtu státních zaměstnanců. Spovykat Pražáky a taky utratit o 25% víc peněz ročně, aniž by si toho někdo všiml. Ale nic z toho by Andrej nedokázal sám. Díky podpoře svých věrných může Andrej sedět ve Strakově akademii a makat 57 hodin denně. Pro stát samozřejmě. My si myslíme, že už by to možná stačilo. Proto pracujeme na tom, abychom Andreje po příštích volbách nahradili a přinesli změnu. Kompetentní vládu, která nebude házet klacky pod nohy těm, kteří skutečně něco dělají. Děkujeme vám za vaši podporu a za sdílení.